Bakterová akademie v Roudnici nad Labem působí od roku 2006 a my se scházíme dvakrát do roka. Paradoxně je to vždycky na Vánoce, je to jednou v létě, když máte nábor, a teď vlastně máme zase konec sezony, probíhá další nábor. Zhodnoťte sezonu, já vím, že se vám podařila, takže se pochlupte. No tak děkuju za návštěvu, kterou teda vždycky vítáme, jednou za půl roku to rádi zhodnotíme. My jsme tentokrát na dětském dnu, zároveň i na zápise a náboru do basketbalové akademie. Povedlo se nám ukončit sezónu vlastně ve všech kategoriích, tak jak jsme si představovali, což někdy se to povede, někdy ne, letos se to povedlo. A zároveň prostě se nám povedlo i připravit zápis, nábor dětí, který k nám přicházejí dneska do prvních tříd a kde se budeme vítat. Jaký objem vašich hráčů, protože víme, vždycky si říkáme, že už se nevejdete, ale pořád nabíráte. No, nabíráme, samozřejmě už nabíráme trošku s takovou úvahou v tom, doplňujeme ročníky, které už existují. Je pravda, že bohužel i některé ročníky starší už i odmítáme, protože ty kapacity, které tady v Roudnici jsou, prostě sportoviště jsou nedostatečné, takže se snažíme, aby prostě jsme měli nějakým způsobem možnost dětem, kteří k nám jdou, udělat podmínky takové, aby byly trošku na úrovni. Nicméně, my jsme tu proto, abychom si vlastně spolu tak trošku sesumírovali vaše výsledky. Vy jste mi říkal, že jste vlastně končili před týdnem, dá se říci, a končili jste velice dobře. Jasně, tak to je asi, můžu vlastně o tom mluvit jako o závěru sezóny. Minulý týden se nám povedla takový husarský kousek o víkendu. Vlastně v sobotu se byl velký turnaj přípravek na Folimance v Praze na USK Praha a naše děti vyhrály jak kategorii do 2005 ročníků, tak kategorii ročníků 2006. Folimanka byla narvaná, bylo tam 500-600 lidí, byl to pro Roudnici velký den. A drama na závěr. Drama na závěr. V každé té kategorii se vlastně rozhodovalo až posledním košem a my jsme v podstatě tak jako tu Folimanku vyloupili. Vždycky v té kategorii bylo kolem 11-12 nejlepších přípravek v České republice, které se zúčastnili tohle turnaje 3x3 a moc si vážíme toho, že se to tentokrát Roudnici povedlo v obou kategoriích. Takže se dostáváte o level výš. No, bylo to příjemný. Já jsem ještě jako zajíčku, protože jsme zároveň v sobotu hráli baráž U15 proti Sokol Zršní Písek, takže jsme v sobotu ještě jeli do Písku a v neděli ráno jsme Písek hostili v Roudnici v odvetě. V Písku jsme prohráli o 5 bodů a doma jsme trojkou v poslední vteřině Matyáše Pažouta vyrovnali na těch 5 bodů doma a hrálo se prodloužení. V prodloužení jsme zvítězili a zajistili jsme si pro příští rok i ligu U15 a aby to o tom víkendu ještě nebylo dost, tak jsme pak všichni naskákali do autobusu. 42 lidí jelo z Roudnice a byli jsme v Pardubicích, kde mělo vystoupení družstvo Harlem Globetrotters, takže v pardubické aréně jsme strávili vlastně basketbalem až do večera, takže opravdu máme konec sezóny, jak má být. Takže jste si to užili. Dnes vlastně probíhá loučení se sezónou, dětský den, zároveň nábor. Co jste si připravili pro děti tentokrát? No tak kromě těch tradičních akcí, kdy tady máme vlastně nafukovací atrakce, kolotoče a podobně v areálu první základní školy, tak samozřejmě jsme si připravili věci, které se týkají našeho sportu a o sportování obecně, takže máme tady balanční roh nebo kroužek, nebo jak tomu budeme říkat. Snažíme se, aby děti u nás cvičili správně, snažili se posilovat vlastním tělem, ne žádnými činkami a podobně. A samozřejmě práce s míčem a pohybové dovednosti, to znamená, máme tady slalomový trať, překážkovou trať, to, co se dělá s dětmi v tomto věku. My v podstatě takhle pracujeme se všemi dětmi a vlastně letos se nám povedlo ve všech těch kategoriích, jak jsme říkali na začátku, uspět ve svých soutěžích. Dokonce kategorie U17 vyhrála svoji divizi, takže máme opravdu na čem stavět a myslím si, že i do budoucna. Letos jsme se zúčastnili s dvěma týmy i národních finále, byli jsme v Brně, v Ostravě, takže dá se říct, že v každém tom ročníku v těch 15 dětech jsou takový ty 3-4 hvězdičky, ale samozřejmě v tomhle věku se nedá předpokládat, jak to bude a může se stát, že klidně za 5 let to budou zase úplně jiný členové toho týmu, proto pracujeme se všemi dětmi bez ohledu na jejich pohybové dovednosti v nějakém věku. Prostě myslím si, že dokážeme správně na správnou cestu přivést vlastně jakýkoliv pohybový talent. Na závěr otřepané téma, co hala? Tak sportoviště v Roudnici nad Labem, to je téma na dlouhou diskuzi, to i času nemáme, ale momentálně je stav takový, že dobíhá poslední dny územního řízení a dá se říct, že územní řízení máme za sebou úspěšně. Podařilo se nám sehnat
cca 70 razítek, které jsou prostě potřeba, je to mravenčí práce, trvalo nám 2 roky, než jsme se do tady toho bodu dostali a v podstatě přicházíme k tomu, že v příštím roce bychom rádi začali žádat a schánět peníze na výstavbu sportovní haly. Takže příště se přijde podívat na staveniště. To zas asi tak rychlý nebude, ale je to práce velkého kolektivu lidí, který si o to zasloužil nebo zasluhuje v Roudnici a prostě, když řeknu 20-30 lidí, tak je to opravdu velká skupina, která nám s tím pomáhá a jsem rád, že jsme našli vlastně podporu jak ve městě, tak i napříč vlastně firmama v roudnickýma a tak dále a i se snaží pomoct každý, kdo trošku o Roudnici slyšel a i tím, že jsme napojení na velký sportovní kluby v Praze, kdy prostě naše děti dostávají tu možnost s nimi absolvovat. Loni jsme třeba měli hráče na Eurolize, letos máme hráče v Extralize, takže prostě i díky tomu nám ty kluby trošku, jak se říká, prometají tu cestičku, tu kudy kudy bychom dovolili na ruku. Pomáhají nám. Samozřejmě je to obou strany, protože my zrovna tak pořádáme třeba soustředění pro ně a podobně. Prostě ta spolupráce je výhodná a nakonec vlastně z toho těží naše roudnické děti, které mají lepší podmínky, než by měli standardně. Když se zeptám v závěru, co byste vzkázal veřejnosti? No tak veřejnosti, já si myslím, že veřejnost je natolik chytrá a moudrá, že si vyhodnotí ty věci, které o nás zná a zná i o ostatních klubech. My se snažíme v Roudnici už 10 let nějakým způsobem fungovat. Letos máme velký výročí, 1. června to bylo 10 let od založení akademie. Připravujeme různé akce, které na tohle výročí upozorní. Připravujeme akademii v září velkou, kdy budeme oslavovat vlastně 10 let činnosti. Čeká nás teď soustředění v Jánských lázních, kterého se zúčastní zhruba 100 dětí z akademie. Připravujeme 2 minikempy přes prázdniny pro děti, kde jsme zase začali sportovat ve školkách, v základní školách odevíráme nové kroužky, takže těch aktivit je hodně a já bych chtěl roudnickou veřejnost pozvat, přijďte se na nás podívat a přijďte si vyzkoušet, jaký to u nás je, třeba se vám u nás zalíbí. Minimálně vám můžeme přijít blahopřát. Tak jo, budeme moc rádi a rádi vás uvidíme. Díky, naschranou. Naschranou.